Takže zdarte lidi, jsem tu zas. Kamerku jsme si rozbalili, nastartovali, vyzkoušeli. Momentálně na ní teda nahrávám. Tak uvidíme, snad z toho něco bude. Přečíst se to dá taky jakž tak docela dobře. Jo. Přečíst se to dá v pohodě. Takže... Ajajaj! Ono to spadlo! Ono to bum! Ono to udělalo bum! Jajajaj! Ale to nevadí. To hlavní funguje. Jinak předtím jsem vám natáčel videa tady tímhletím foťákem. Není to sice nic moc, ale práci to udělalo. No, každopádně ho necháme pro trička příhodu, co kdyby náhodou. Člověk nikdy neví. Fungujeme? Fungujeme. Jo, fungujeme. Dobré. Tak. Těšte se na další videa. Zdarec palec. Palečky nahoru, odebírat, sdílet a tak dále. Znáte to. Tak zatím. Čuste lidi.